Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 921. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. Tak. Že bychom se tudy dostali na náves, jo, dobrý. Hostinec u Čápa. Ten může být kdekoliv. Čápy nemají nějaké lokality, kde by se jim asi dařilo více než ostatním. Tábor, to znamená, že budeme asi někde u tábora pravděpodobně. Skuhrov. Neříkám, že Táborsko úplně znám, ale občas jsem se tam pohyboval. Ale zrovna Skuhrov mi nic neříká. Zkusíme se posunout dál. 105. To je dobrý, to je dobrá nápověda. Zase Skuhrov. Strnadovský mlýn. 105. Vytín. Já si zjistím, kde jsme. Po Čepice. U 105. 105. Ta bude někde na jihu, ne? Někde tak rozmezí středočeský a jihočeský kraj. Někde třeba tady. Tady 105. Není. 105 tady je. A ty Počepice? Pokračuje tady. Počepice jsou tady. Dobře, takže já se asi vrátím zpátky. My jsme byli u kostela, že jo? Jo. To znamená, když se vydám takhle, tak se dostanu ke kostelu. Super. To znamená, že tohle by šlo. My budeme tady někde. Dejme tomu. Jo. Počepice, okres Příbram. Takže s Táborem to až tak nic společného nemělo. Je to okres Příbram, středočeský kraj. Tak, ale to číslo silnice určitě hodně pomohlo. Bez toho by se to hledalo mnohem hůř. Tak, výborně. Pěkná cesta. Zkusíme se podívat. Hranice, Vytonice, Mrlínek. Hranice na Moravě. Jiné mě nenapadají. 438. Mrkneme se, jestli v té oblasti sedí čísla silnic. Jo. Tady jsou Vytonice, do nich jsou to 2 kilometry a jsou, tady je Mrlínek. To znamená, že my jsme možná přijeli tady odsud. A tady teď bude ten trojúhelníček u hřbitova s křížkem. Jo, to vypadá docela reálně. Šup, a je to tam. Mrlínek, okres Kroměříž. Velmi zajímavý název teda. Mrlínek. Tak, zajímalo by mě mimochodem, co vedlo naše předky k tomu, že tuhle obec pojmenovali právě takhle. Odkud to jméno pochází. Ale to já rozluštit nedokážu. A třeba to bude někdo z vás vědět. Třeba je někdo z okolí a tam se to třeba ví. Kdo ví? Jo, hlavní vede, dobře, asi až tady. Lutotín. Mám pocit, že Lutín je někde. Lutín je u Olomouce. Ale Lutotín. To mám pocit, že slyším poprvé. Bude tady železnice? Jo, to je ten Lutotín. OK. V Lutotíně mají železnici. Evidentně. Já jsem si teda ani nevšiml, že bychom ji přejeli už. Jo, tady byl. Ne, to byly jenom stromy. Tady je první, druhá, třetí. Jo, ona bude až tady. Asi. Jo, tady je. Nebyl já už jsem tady někdy. Mám pocit, že jsem to na těch kolejích zapíchával. Ale já nevím, kde jsme.
Teda vím, že jsme v Lutotíně, ale to zrovna není informace, která by mi stačila k lokalizování. Lutotín. A pozor, pozor. Konice Prostějov. OK, 366. Spíš blíže k Prostějovu. 366. Lutotín. Jo, tady je ten. My jsme se mohli vydat tady tudy a dojeli bychom v podstatě do Kostelce na Hané. No, co se dá dělat? My každopádně budeme tady na té křižovatce. O, hodně pěkná obloha mimochodem. To se povedlo. Bílovice Lutotín, okres Prostějov, 507 obyvatel. Čtvrté kolo. Wow. No, nejsem architekt. Tahle hodnocení nechám Lukášovi s Májou. Odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Taky hrají kde to sakra. A mnohem víc než já si všímají architektury. Takže vřele doporučuji sledovat jejich tvorbu. Zároveň se i něco nového dozvíte. Hlavně o nešvarech, které sužují české a moravské a slezské vesnice a města. Ohledně třeba satelitů a tak dále. Hoštice Heroltice. To je otázka. Jsou to ty Hoštice u Volyně? Tady je železnice. Jej, Damané, tady byli Lukáš s Májou jednou. Protože tohle je velice zajímavé místo, nevím, kde to je, ale tady na tom úseku se testuje odolnost materiálů pro značkování silnic. Samozřejmě, jak přes to auta přejíždějí, tak je možné sledovat, jak se ta barva postupně odlupuje, jak ztrácí svou barevnost, jak se zanáší. Ale tam je nějaká větší stavba. A to pak samozřejmě pomáhá rozhodovat při výběru, která z těch testovaných barev si vede nejlépe a která tedy bude používána při značkování silnic. Takových míst není mnoho, ale bohužel fakt netuším, kde přesně takové testy probíhaly. My se ale blížíme k něčemu většímu. Ivanovice na Hané. Ivanovice na Hané. Ty jo, Ivanovice na Hané, ty jsou. Jo, tady jsou. A my jsme teda přijeli od Hoštic. Jo. To znamená, že přemýšlím, jestli se nevrátím. Jo, zkušební úsek vodorovného značení, tady to přímo je označeno. My teda budeme někde tady u Hřbitova. Možná. Ale jo, to bude ono. Akorát ten Hřbitov tady jako není úplně vidět. To znamená, já to dám až sem. Kde je ten vjezd do továrny? Prodejna. Podniková asi. Hoštice Heroltice, okres Vyškov. 627 obyvatel. Tak, a my jsme v posledním kole dneska. Škoda, že tady Varnsdorf. Varnsdorf, super. Dobře, takže lokalita by byla. A já se možná, až zjistím, jak se to tu jmenuje. Sor? Svor. Hele, hele, hele. Devítka, třináctka. Tohle si myslím, že nebude těžký. Tak, svor. No, ale. Tady se to měnilo. Je trošku komplikace.
Mám to risknout. No, samozřejmě tady ještě ten kruháč není. No, možná se vrátím. Tohle by mohl být ten trojúhelníček. No, úplně jako hasiči to nevypadá, ale když se vydám tady, bude tady tenhle ten záliv pro autobusy, bude super. A máme to. Svor, okres Česká Lípa. No za nějakých 10,5 minuty, to není špatný čas. Kolik má obyvatel? Skoro 700, to není špatný. No tak jo, koukám, že jsme se docela často dneska drželi, řekněme tak, na té střední Moravě. To si myslím, že je taková optimální formulace, která asi nejlépe vystihne tu dnešní situaci. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru a jestli chcete, můžete se přihlásit i k odběru. A aby vás systém opravdu upozornil na každé nově nahrané video, tak ještě můžete zakliknout zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.